Kambodži. Bylo to moc hezký. Tak, já bych poprosil asistentku ke mně semka na scénu, protože budu mít spoustu závažných kousků, s kterými mě musí pomoci. Přátelé, teď vám nejdřív ukážeme pár kouzel a pak na závěr přijde úplně největší kouzlo, které jsem se naučil, ale to vám povím pak. Takže já vypustím šelmy z Šelmákova. Zdravíčko, kluci. Nazdar, jaká byla cesta? No, proč krokus, že jo? To už jsme se bavili minule. Krokus samozřejmě je High Society krokodýl, takže musíme ho vozit takhle. On to má rád, já taky, jak se takhle vozíme. A teď bych samozřejmě začal pěkně z hurta. Ukážu vám, jak se mění voda na Bluky Raso. Naučil mě to šaolínský Mnikyang Cetiang. Je to velmi složité kouzlo samozřejmě. Já ho měl rád, on taky, pak jsem ho zabil. Ale máme čistou vřelou skleničku. Máme plnou nevřelou skleničku. Přelejeme na Kiraso. Je Kiraso. Děkuji všem. Přátelé, já jsem byl u George Bushe na návštěvě. Měl trošku problémky, protože jeho pes Jerry ho kousnul do lejtka. On mě právě volal, říkal, krokusy, zařiď to, já tu svini snad utratím. Já jsem přijel a pak jsme se rozhodli, že tu svini utratíme. Ale hlavně a to bylo hezký to, že on má vřelej vztah k lidem. To si myslím, že je příjemné vědět. A já, to je dobré. Ale teď tady bude, přátelé, naučil jsem se to v Kambodži. Byl tam jeden takový, který mě to naučil. A je to, teď se podržte. Propalování očima papír. Není to sranda, on mi to říká, jak to nezkouším na lidi, že pak padá jak hrušky. Já jsem mu to slíbil a pak jsem ho propálil. Ale! Začneme. Papír máme, přátelé. A já jdu se soustředit a propalovat. No nějakou hudbu bych poprosil k tomu. No to musíte trošku dramaticky, Kambodža je mi žádná prdel. Pravý oko se přiznám trošku vyšlo líp, když se podíváte z těch tří perspektiv. To levý bylo trošku horší. Ale co říkáš? Cigaretu by si zdal? Co bylo cigaretu? Jaký tam, že to bylo cigaretou? Ovočima z Kambodži! Mám tak rád takovýhle. Příště půjdeš na skluzovku ty, ajzle. Promiň, krokusku, to jdu na tebe.
Přátelé, já úplně mě vynervuje vždycky tadyhle Simanuel, nebo jak se jmenuje, já už si pletu úplně, protože já tady něco se snažím a on mi cigareta, že dělá. Takže já jdu to propalovat jeho, až děkuju. Mějte se pěkně a